Ve své druhé úvaze bych se chtěl vrátit opět na jih Evropy, to znamená především do Řecka, potom do Španělska a Portugalska. Říkali jsme si, že tyhle ty země jsou obrovsky zadlužené. Osobně jsem říkal, že Řekové jsou velice sympatičtí lidé, že pokud bych někdy ještě jel do zahraničí, že bych se tam docela rád podíval, ale oni opravdu teda si asi žijí nad poměry. V novinách jsem se dočetl obrovsky kritický článek na Řeky, kde český autor se zamýšlel nad tím, jak se rozevírají sociální nůžky mezi Německem, Švédskem, Francií a Řeckem. A ten článek byl tak kritický, že tam vysloveně na celé čáře ukazoval, že němečtí dělníci, kteří musí platit do banky na řecké darmojedy, švédští technici, inženýři a Švédové vůbec, když vidí, jak Řekové se tam válí a chtějí žít jenom z turistiky, a o Francouzích se ani nezmiňoval, tak tento autor, který nám tady ukazoval v plné nahotě, jak vlastně destruovaná je Evropská unie, jak se nikdo nezamyslel nad tím, že vlastně podobně, jako když byla organizace RVHP, že vedle vyspělého Česka, tedy ještě Československa, bylo například naprosto rozvrácené Rumunsko nebo Bulharsko, které si jenom hrálo na vyspělou zemi. Takže vlastně to samé je mezi zeměmi Evropské unie. Že tady jsou tak nepředstavitelné ekonomické rozdíly, že dokonce už i obyvatelstvo zemí plátců se bouří, proč má dávat své těžce vydělané peníze takovým zemím, které nechtějí pracovat. Já sám se bojím, ať ten článek byl od kohokoliv, ať ten článek to bral z jakékoliv strany, já se bojím, že ekonomika je bohužel tak smrtonosná zbraň, že skutečně může dojít k tomu, že dojde k obrovskému rozkolu mezi vyspělými zeměmi, opravdu vyspělými zeměmi Evropské unie a zeměmi, které leží na jihu. Ale ten rozkol, ten by se neodehrál jenom na nějaké rovnoběžce. Ten rozkol by nastal i v tom, že například Holanďané, taková pidizemička, nebo Dánové, taková pidizemička, které se dávají nám za vzor blahobytu, vlastně nemají vlastní průmysl. Nejsou to nějaký ekonomický přínosný subjekt, ale jsou to vlastně jenom státy, které jsou ve vleku. Že jedinými opravdu stálicemi v Evropské unii je opravdu Francie a Německo. Hned vedle byl článek, který psal o Velké Británii. Jaký je tam rozvrat? Psal o tom, že britská vláda chce zakopat veškeré teorie Keynese o státních zásazích do ekonomiky, že britská vláda tiskne jako šílená bankovky, vydává peníze, investuje, a přesto, že se jim ekonomika hroutí. Nevím přesně, protože nemám bohužel opravdové seriózní informace, jak to vypadá se státními zásahy ve Velké Británii, ale když nic jiného, tak od roku 1989 nebyl český tisk, a to já cituju vždycky, zpráva z Dnes, Lidových novin a Hospodářských novin, čili z tisku, případně z E15, z tisku, který považuji za vlajkovou loď českého novinářství. Takže nikdy od roku 1989, kdy došlo k tomu obrovskému třesku, tomu převratu, kdy kapitalismus se pokusil svrhnout socialismus, což se mu na určitou dobu povedlo, že dochází k tomu, že teď
se propadneme do tak strašlivé krize, že nastanou tak obrovské boje mezi státy, že aniž se kdokoliv bude moct snažit, dojde k pádu kapitalismu.